Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Jsme národ Čecháčků a Srabíků, anebo je to jen populární nesmysl? Co si představíte pod slovem odvaha? Společnost Behavio provedla v naší zemi průzkum, jaký máme vztah k tomuto povahovému rysu a co si o něm myslíme. Výsledky jsou velmi zajímavé a v rozhovoru jsem se o nich bavil s Vojtěchem Prokešem právě ze zmiňované společnosti Behavio. Sledujete Houseboat a já jsem Petr Hortý. Každý týden zveřejňuji nové video a audio na YouTube a na dalších podcastových audioplatformách. Kdo chce videa anebo audia i s bonusovým obsahem a bez reklam, toho zvu na www.herohero.co/Petr Hortý. A teď už začínáme dnešní debatu o českém pohledu na odvahu. Vojtěch Prokeš, Behavio Labs, zdravím. Moc díky za pozvání. Sociologické průzkumy, chování společnosti, to jsou témata, kterým se v Behavio věnujete. Ano, to tak. A vy jste udělali průzkum, který se zabýval tím, jak naše společnost vnímá slovo odvaha. Jo, je to tak. K tomu nás vlastně vyzval Skautský institut, který pro ně je to velký téma dlouhodobý, pro nás je to spíš taky okrajový. No ale do života to je velký téma pro každýho. To je pravda, myslím, že se jí ukázalo. Není to tak slavný, jak bychom si mohli přát asi, si Skautský institut přál. Je to důležitý téma zhruba pro půlku lidí, 50%. Takže je tam co dohánět a je vlastně super, že Skautský institut to téma otvírá, že se s tím snaží nějak pracovat. Protože, ale o tom asi budeme mluvit, je i vidět, že mnohým lidem, který jako to mají zvnitřnění, ať už se na to díváme jako na vlastnost nebo jako na hodnotu, tak jim to vlastně v tom životě pomáhá. Tak, jdeme na to. Řekl jste, že půlce lidem, půlce Čechů a Češek, slovo odvaha nepřipadá důležitý. Je to tak. Anebo mu nepřiznávají váhu, jak to je ten... Jo. Myslím, to pro nás bylo docela jako takový aha moment, protože my jsme měřili tu důležitost odvahy v našem životě, řekněme, jako ve sbírce v ostatních hodnot, jo? Třeba jako dobře dělat svoji práci, dobře vychovat děti, umět zariskovat. Udělali jste portfolio hodnot v životě a někde v tom žebříčku figurovala odvaha. A tam jsme zařadili i tu odvahu jako na přání vlastně Skautského institutu a vlastně jsme byli zvědaví, jako kde se tam vezme. Jo? A to jako pro nás nejzajímavější je, že vlastně neskóruje moc vysoko. Jo? Mm. Že to je opravdu jako důležitý zhruba pro 50% lidí, kdežto třeba to dobře dělat svoji práci, to je důležitý téměř pro všechny. 80, teď nevím, asi 7%. A to je tak jako velmi zajímavá informace. Takže tam je ten gap je ohromný. A dokonce to, co pro mě bylo jako asi největší aha, že i třeba taková hodnota jako nikdy neporušit své morální zásady, což je jistě důležitý, ale tak to je důležitý třeba pro 60 něco procent lidí, kdežto ta odvaha je jenom pro 50. Jo? Čili pro nás je důležitější neporušovat morální zásady, než být odvážný. To myslím, že je jako docela důležitá zpráva, se kterou by bylo dobrý vlastně pracovat. A i to někdy může být trošku v konfliktu, protože neporušit zásady znamená nevyhnutelně najít, vydolovat v sobě odvahu. Přesně, prostě. Někdy přesně. To tak je. Myslím si, že to je jako hezký jako vzkaz a možná jako námět k práci, jako k čemu jsme vlastně vychovávaný, co je pro nás jako důležitý, jestli je to spíš jako bejt v lati, anebo jako dokázat něco jako jinak, jako vykročit ze sebe, překročit svoji komfortní zónu. A myslím si, že skauti jako v tom ukazují nějakou jako cestu, jak se s tím třeba prát. No. Řekněte mi, co tam ještě figurovalo v těch nadpolovičních hodnotách? Tak určitě tam jsou ty základní věci, jako právě dobře vychovat své děti. To jsou velký hodnoty, nebo velký, řekněme, vlastnost potřeby, jak zvlášť na tom, z jakého úhlu pohledu se na to díváme. A pak jsou tam ty věci k té práci. Já myslím, že je tam jako, že je vidět prostě, že my jako v Čechách jsme hodně svázaný s tou prací. Jo? Prostě dobře dělat svoji práci. Identifikujeme se přes práci. Přesně. Dobře dělat svoji práci, to je prostě velká hodnota u nás. Jako, my bohužel nemáme mezinárodní srovnání. Jo? Jako tomu jsme nějak nevěnovali pozornost. To jako rádi budeme, když se toho někdo chopí a trošku to zasadí do toho, řekněme, evropského, středoevropského kontextu. Bylo by velmi zajímavé se třeba porovnat jako s Polskem, jo, se Slovenskem, s Ukrajinou dneska, že jo, jako kde hraje ta odvaha jakou roli, na to jsme jako vůbec neměli kapacitu. No ale i v tom Česku jako, to jako je tak. Témátko, který si zaslouží pozornost, to určitě ano.
zabývali jste si i tím, co si vlastně my Češi pod pojmem odvaha představujeme? Co to pro nás je? Jo. Vlastně jsme tam jako schválně zařadili poměrně dost otevřených otázek, aby ty lidi se mohli vyslovit, jo? Vždycky, jako aby tam mohli vlastně vsunout i ten svůj příběh životní. Myslím si, že dneska se to vyne zhruba po dvou směrech. Jo? Za prvý je strašně znát, že nemáme vzory té odvahy. Jo? Prostě jakoby jako kde bych já tu odvahu viděl a vlastně to mohl třeba nějak napodobovat nebo si z toho něco vzít, to nám jako velmi, velmi chybí. Jo? Mezi známýma osobnostma nemáme někoho, kdo by jakoby byl pro nás vzorem. Jsou to spíš jako lidi, buď to z dávné minulosti, nevím, Karel IV., Tomáš Garrigue Masaryk a tak podobně, nebo z méně vzdálený minulosti, ale jakože bychom v současné chvíli tady měli nějaký jako velký vzory, kde bychom si řekli, jo, to je prostě člověk, za kterým já můžu stát, to se moc neděje. Mm-hmm. Když už je pro mě někdo vzorem odvahy, tak je to většinou někdo jenom pro mě známý. Jo, někdo z mého blízkého... Z mého personálního prostě prostředí. Táta, máma a tak podobně. To myslím, že je super. Jo? Mm-hmm. Tam jako to je potřeba. Zároveň ta absence těch vzorů, i třeba v nějakých jako hrdinech. Jako, ale to by to mohlo mít i nějaký mýtický rozměr. Mít tak. Tady toho kurník, já jsem synem tamtěch, tak prostě... jasně. Jo, to je všechno možný, ale jako je na tom zase hezky vidět, že se s tím zkrátka dobře moc nepracuje. Jako kdybychom si zatím představovali něco příliš jako patetického, velkého. A tak, když už to k něčemu vztahujeme, tak jsou to ty mikropříběhy, jako který se mi teda dějou v tom mým osobním životě, respektive se dějou v osobním životě mým blízkým. Mm-hmm. Jo, tak to myslím, že je taková jako jedna linka. Jo. Druhá, bych řekl, velmi zásadní linka je, že to v naprosté většině případů, a tam už myslím, jako směřujeme k tomu, na co jste se ptal, směřuje jako k dvěma tematickým blokům. Za prvý, že odvaha znamená říct nahlas svůj názor. Jo? To znamená, jako tam je spoustu příběhů je o tom, jako nebát se říct, když si něco myslím, že to tak je. Nebát se zatím stát, nebát se si to prosadit, nebát se a tak podobně. Myslím si, že to je částečně daný tím, jaký polarizační témata jsme v těch posledních letech řešili. COVID, volby, že jo, několika násobný a tak podobně. A tam se to jako nějak zrcadlí. Jo? To tady ty věci, vlastně válka, že jo, taky trošku jasnější téma, ale přesto. Ten druhý balík se týká v podstatě toho, co jsme schopni udělat pro své blízký. Mm. To znamená mít vlastně odvahu třeba někomu pomoct, někoho se zastat v mým blízkým okolí a tak podobně. Čili tam jsou takový ty, jako řekněme, mikroskutky odvahy, který jsou lemovaný vlastně jakoby naším každodenním životem. To myslím, že je taková jako druhá oblast, která padá nejčastěji, když vlastně lidi přemýšlejí o tom, co odvážního udělali. To je zajímavé. Obojí je vlastně určitá odvaha postavit se proti společnosti. Jo. Znamená to, že lze z toho jako opačně dovozovat, že máme trochu strach jako ze společnosti a z toho obstát v ní a být v ní jako oceňovaným členem? Jo, myslím si, že tam je ještě jedna vlastně zajímavá věc, že pro půlku teda řekněme, že to je důležitý. A kdybychom tady tu půlku vzali a teď jako na ní šli trošičku víc dopodrobná, tak zjistíme, že dvě třetiny z nich si myslí, že to vlastně, že jim to nejde mít odvahu. Jo? To znamená, jako, je tam vlastně velký deficit. Jo? Jenom 17% lidí plus minus v naší jako společnosti by řeklo, hele, já jsem odvážnej a myslím si, že mi to daří. Pro mě je odvaha důležitá a myslím si, že se mi to daří. Jo? Tak, být odvážný. Takže z toho portfolia té populace máme půlku, pro kterou je to důležité a jen 17%, kteří řeknou, já to dělám. Tak přesně, já myslím, že se mi to daří, být odvážnej, je to pro mě důležitá věc. Tady těch 17% lidí je jako zajímavý se na ně podívat ještě hlouběji, jako marketingově bychom řekli, tak to jsou ty heavy useri, odvahy. A co jsou teda zač? Ono, když se podíváme do našeho nástroje Atlas Čechů, kde je prostě asi 900 informací o jejich životním stylu, o tom, jak jsou na tom v práci, koho volí a tak podobně, tak vlastně zjistíme, že tyhle ty lidi, že to není jako, že by museli o tu odvahu
bojovat, jo, nebo že by zkrátka dobře dělali něco pro to, abych byl odvážný, ale že je to možná obráceně, že ta odvaha je vlastně výrazným a důležitým prostředkem, jak být v životě jako spokojený. Mm-hmm. Jo, to znamená, že pro ně najednou odvaha znamená, nebo když se na ně podíváme, tak to jsou lidi, kteří jsou jako otevřenější, spokojenější, aktivnější, typově mají třeba rádi jako v práci výzvy, radši řídí tu práci, než být řízený, mají plný víkendy, protože si to organizují, vlastně těší se na ně, mají, nevím, jo, jako jsou to výrazně aktivnější a spokojenější lidi, než těch jako 83%, který tam zbývají. To je velmi zajímavé. Čili jako když bych to měl ještě jako nějak jako znovu zkusit sformulovat, tak ta odvaha opravdu nemusí být nějakým jako cílem, aby jsme se jako pochlapili, hele, já jako jsem odvážný, už konečně jsem k tomu dospěl, ale může to být spíš, a zase je to taková výzva jako pro ty naše vzdělávací instituce, kroužky a možná i rodiče, rodiny, hele, to může být prostě vlastně dobrý prostředek k tomu, abych byl v tom svém životě spokojenější. Mm-hmm. Jo, protože mm-hmm. když jako, mm-hmm. jako tady ty dvě věci prostě spolu nějakým způsobem jako hluboce souvisejí. Prostě když jako mám pocit, že jsem odvážný, je to pro mě důležité a daří se mi to, tak vedle toho prostě mi jakoby vyskakujou charakteristiky jako spokojený v životě, spokojený se vztahy, aktivní v práci, aktivní ve svém jako osobním životě a tak dál, což je fajn vlastně. No. Zrcadlila se i odvaha nějak právě ve vztazích? Hmm. Jako odvaha pohádat se, odvaha nesouhlasit, ale ne nesouhlasit jako a bude po mým a dost, jasně, ale jasně. Právě jako zriskovat konflikt. Jestli i takhle do detailů jste šli? Já si myslím, že jakoby právě zase, když se podíváme na těch 17% lidí, tak jako to určitě není jednolitá skupina. Jo? Ono, jako tam se minimálně, jako bychom to ještě mohli dál dělit a tak podobně, ale minimálně u části z nich je vidět vlastně jako že mají tendenci být víc otevřený názoru ostatní. Jo, to znamená, jako aha, je tam... nejen, že tedy já prosazuji tak, své třeba, tak. Ale že jsem tím pádem i připraven akceptovat odvahu jiného, postavit přesně. Se do té společnosti. Ta odvaha velmi často tkví nejenom v tom, že já si teda jakoby umím jako obhájit svůj názor, ale to, že taky ten svůj názor vlastně dávám k dispozici a že jsem otevřený jeho změně. Jo, to znamená, jako, že jsem otevřený tomu, že jako ho obhájit, ho přinést na stůl. Jo? To je vlastně jako, to jako, není to jenom tak teď já tady jako řeknu, že jsem nevím co, prostě proti očkování a budu to hájit do toho, ale že to vlastně vezmu a nechám, jako, jo, otevřu to a jsem vlastně ochotný a otevřený ho třeba i změnit. Vlastně, že to je jako to. A to rozhodně nemají všichni, těch 17% lidí. Já bych to třeba rozpůlil, jo, ještě prostě jako, že jedna bude spíš jako určitě konzervativnější, to znamená to, my jsme řekli, že je víc takový to jako zatlačit, jo, druhá je víc ta liberálnější, kdy ta odvaha opravdu může být především v tom, hele, jako já mám sem nesu něco ze sebe, to je ta odvaha, kterou já sem dávám na stůl něco ze sebe a jsem vlastně ochotnej to měnit. Vy jste říkal, že na začátku toho průzkumu byla otázka ze Skautského institutu. Oni mají svůj podcast a svůj kanál, kde pořad je natáčený, jmenuje se Nebát se. Mm-hmm. A tam je ale trošku, to spolu nemusí úplně souviset. Odvaha neznamená, že nemám strach. Přesně tak. Odvaha spíš znamená, že jsem schopen ten strach překonat. Jo, plus přesně, že si umím přiznat taky, že jo. Myslím si, že všichni ti hosté to tam jako vlastně dokazují svýma osobníma příběhama. My jsme do toho zkusili vníst jakoby kousek těch velkých čísel, jakkoliv je to prostě fazy v tomhletom případě, aby jsme se nahlídli do toho, že nejenom právě, že to může být o nějaký hodnotě, který směřuju, ale právě, že to může být i prostředek vlastně jako k tomu spokojenějšímu životu a k tomu jako se vypořádat se svýma strachama každodenníma nebo životníma. Objevovalo se nějak v těch odpovědích, které jste zhromažďovali, je třeba jakoby odpor k odvaze? Myslím tím, vložit teda z mé strany, to je projekce. Ptal jsem se lidí kolem sebe, co si kdo pod slovem odvaha představuje, než jsme to začali točit to naše povídání. A narazil jsem na část lidí, totiž, která řekla, počkej, odvaha to jako sorry. A počkej, jako, co ti vadí na odvaze? A že jsem zjistil, že část lidí pod slovem odvaha vidí takové to sebezničující, sebevražedné, postavit se šílené přesile a nechat se hrdině zabít, zničit, roznést na kopytech. Rezonovalo i toto nějak v tom průzkumu? Myslím si, že spíš malinko, ale když o tom mluvíte, tak bych to možná
přirovnal ještě k jedné hodnotě, kterou jsme tam měli, což je spíš už projev té odvahy, a to je jako dokázat zariskovat, když to dává smysl. Mm-hmm. A ta je ještě víc na úbytě, než ta odvaha jako taková. Jo? To znamená, jako lidí ochotných zariskovat, tady máme prostě třeba 2/5. Jo? Těch je, mm-hmm. to je jako, těch začíná být jak šafránu. Takže to myslím, že tam trošičku s tím souvisí. Není to rozhodně tak, že nevím, to bych chtěl jakoby další výzkum, ale myslím si, že v naprostá většina lidí to, tu odvahu, asi i právě kvůli tomu, že nemáme ty vzory, nemáme ty velký jako hrdiny, nemáme tu patetickou odvahu. Jo, ale jako, tu mýtickou jako, odvahu. Takže to jako opravdu přináší do toho svého osobního života a tu a tam vidí prostě na svých jako blízkých projev odvahy. Myslím si, že na prostý minimum lidí to vnímá jako tak, že odvaha znamená jako položit jako svůj život na oltář. Jo. To si myslím, že je spíš jako minimum lidí. Jo. Takže ta schopnost hledat a rozeznávat odvahu v každodennosti, ta je nám přirozená. Ta v tom jo. vzorku ano, byla ano, přítomná, ano, jasně. Ano, přesně. Naopak jako nám chybí ta řekněme, jakoby vyšší vrstva, nebo ta vrstva, která je jako nad tím, taková tak, ke který se můžu vztáhnout, trošku transcendentální, nebo jako minimálně kulturní. Že jo. Prostě to tam není. Vy jste říkal, že nám to chybí jako v reálných postavách a v reálných postavách jako v příběhu naší země. Zkoumali jste i nereálné postavy? Jo. Třeba Zimmerman, nebo já nevím, prostě přesně. Superman. Zkoumali jsme i jednotlivý hrdiny, že jo? Takže občas se tam jakoby objeví Superman a občas se tam objeví Batman a tak dál. Ale jako jsou to vlastně, jsou to parciální kousíčky, jo? Každý to vidí, jako jsou to malý, my nemáme prostě, hele, že bychom si všichni řekli Superman, jo? To vůbec, jo. Takže nebyl tam žádný jednotící kámo, že by člověk řekl prostě tenhle chlap, ale ten je dobrý, prostě. A jedno, jestli to je reálná nebo smyšlená postava. Jako jsou to opravdu kousky, jako tu a tam, jako 2-3% jako lidí si, když se jich člověk zeptá, tak si představí tohohle hrdinu a táme toho hrdinu. Jako my nemáme prostě nějakého takzvaně salientního jako na mysli hrdinu, který by jsme si řekli, jo, tak to je prostě náš symbol odvahy, tak to není. No. Já jsem to téma o té odvaze, že o něm budu točit, jako rozhodil do svých sítí a k lidem, co jako podporují můj kanál a podobně. A přišla mi jako odpověď, nebo několik odpovědí, nebo požadavků na otázku, překvapivě na zbabělost. Mm-hmm. Dotkli jste se v tom výzkumu i zbabělosti? Jako ten protiklad té odvahy? My když jsme dělali první... Pro bonusovou část tohoto videa pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Pokud to nechcete vypisovat, adresu najdete v popisce pod videem. Díky všem, mějte se krásně za týden. Ahoj, váš Petr Horký. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.